Pane trenére, máte za to úspěšně derby, jako byste se pomalej rozjížděli a pak se prosadili až ve druhém poločase. Tak Baník v podstatě splnil očekávání v tom, že to je mužstvo, který hraje velmi dobře technicky, kombinačně. My jsme měli problémy s tím, je, bych řekl z začátku, vykrývat střed zálohy, protože my máme hodně hráčů ofenzivních. A navíc my jsme měli od středy do pátku 4 hráče v reprezentaci, i když hráli jenom poločas ve čtvrtek, tak přece to narušilo tu přípravu na ten zápas a trošku jsme se na začátku hledali, ale myslím si, že jsme měli hned z začátku právě dobrý situace, dobrý standardní situace, které šli dohrát a pak by ten zápas odvíjel určitě v klidnějším duchu a pak si myslím, že rozhodlo to, že za stavu 1-0 jsme to překlopili na naši stranu, soupeř chodil do breaku a byl pořád nebezpečný, takže myslím, že jsme viděli velice kvalitní dorostenecké utkání a střetlo se vlastně mužstvo, my zatím máme nejméně obdržených branek a Baník má nejvíc střelených, takže ten výsledek je určitě 3-0, je krásný.